tak jste to viděli, ne? Tak jako, to jsou otázky. Jednoznačně Třinec dal góly v přesilovkách, my jsme se dvakrát vyhodili do tří a prostě nám to tam nasypali. Ne? Tak zápas blbec, doufám, že jsme si to vybrali a začínáme znova. No. Prostě ten hokej je vyrovnaný a Třinec nejsou žádní nazdarci, mají prostě v mysli plno skvělých hráčů a jednou vyhraje ten, druhé vyhraje ten, takže my budeme bojovat.